Takže vážení a milí, zlatí i stříbrní a všichni ostatní, mám pro vás skvělou novinku. Dneska jsem dokončil překlad kompletní pro tuto fajnovku Tank Mechanic Simulator. Mrkneme se do toho nastavení. Přeložil jsem to, co jsem mohl. Bylo to nějakých necelých 2000 řádek textu. Zabralo mi to 2 dny bez spánku. 3 litry vída a 1 myslivce, ale zázrak se stál a dílo je dokonáno, takže mrknem rovnou do toho nastavení. Přeložil jsem opravdu všechno, co tam v té nabídce vlastně bylo. Takže od nastavení obrazu, zvuku, nějaký hratelnosti. Ještě teď se zkusím nějak spojit se Steamem. Já ten jazyk tady mám zatím dočasně jako custom, to znamená jako nějaký jako další nebo vlastní. Zkusím se s nima spojit, aby mi poradili, jak ho jako zakomponovat přímo do té hry. Jo, já ho zatím určitě prdnu někam do zipu, že si ho budete moct stáhnout. Ale říkám, chtěl bych s nima nějak vykomunikovat. Jsou to Poláci, takže myslím, že s nima nějaká domluva bude. Jo, když jako za to nic nebudu chtít, tak to by mohlo klepnout. Takže tady mám přeložený úplně všechno. Včetně, říkám, nějakého toho nastavení. Dokonce i ten přehled, poděkování, tam jsou jenom nějaký titulky, tohle jsou odkazy na jejich stránky, takže to jsem ani nepřekládal a rovnou se mrkneme přímo do té hry. Jsou přiloženy i tyhle ty úvodní nahrávací obrazovky, to znamená nějaká ta výuka. Doufám, že jsem tam jako nic moc nezvotil, snažil jsem se, říkám, 2 dny jsem nespal, ale pro nějakou jako finální verzi určitě bude třeba nějaká drobná oprava. Takže teď určitě vidíte, jakmile se přiblížíme k tanku, tak se nám rozsvítí v češtině prostě identifikace těch daných částí. Snažil jsem se to nějak korigovat jako z Wikipedii, protože nejsem mechanik a už vůbec ne tank mechanik, je to jako můj koníček jenom. Takže jsem to přeložil tak, jak jsem jako mohl, takže pokud někdo bude mít samozřejmě nějaký námitky k nějakým těm složitějším specifickým názvům, tak jako určitě mi napište, já to tam opravím. Jo. Takže vidíte, že je upravená jak ta nabídka, tak to radiální menu, nebo upravená, přeložená. Takže opasek s nářadím, reset pozice, správce tanků, panel vlastností, sklad a ten tablet. Jo, do toho tabletu se rovnou takhle na dálku můžeme přesunout. Je to ten počítač, co máme tam na stole. Takže kompletně přeložený všechny ty zakázky v tom mailu. Jo, když ji rozkliknu, tak od koho, český text, kolik z toho kápne, jaká reputace, jaká složitost oprav, přijmout, odmítnout. Jo, klasika. Takže je to u všech těch zakázek. Ať se to týče nějaký tý renovace a nebo toho vyzvednutí tý extrakce ze země. Já nevím, v organizéru asi zrovna teďko nic nemám. Přeložil jsem kompletně všechny i ty prodeje dílů, to znamená ty katalogy. Jo, takže až budete něco nakupovat, už by to tam mělo být na vás srozumitelně pěkně, hezky česky. Takže buď koupit nový tank, tankový schémata, a jakmile něco označíte, tak vám to nabídne pokladnu a nějaký košík, kde to buď potvrdíte přijmout, anebo vrátit a zase vymažete. No, je to rozdělený podle těch kategorií, tak jak to je klasicky jako v té původní verzi. Jo, korba, interiér věže, kola, pásy, motor, převodovka, palivový systém. Tak. To byl prodej dílů. Přeložil jsem i tu banku, takže pomocí posuvníku si nastavujete nějakou tu půjčku. Jo, samozřejmě od toho je závislý nějaký úrok a výše splátky. Vzít půjčku, splatit půjčku. To samé u toho tankového muzea. Jo, tady mám prostě přeložený nastavení ceny toho vstupního a tady vidíte pak, když se s tou cenou hejbe, tak se s tím mění i ty příjmy, ale ne nějak jako drasticky. Já to nechám na 10 dolarech, prostě nebudu žít, já už tam mám sice asi 8 tanků, hned se tam můžeme podívat. Takže to je přeložení toho počítače. Tak doufám, že na nic nezapomenu, jakým mým zvykem. Jo, přeložil jsem i tyhle ty věci, prostě co se tady válí na zemi, jo, nějaká ta svářečka. Dokonce ty stojany s tím přizpůsobením, ty dílny, takže materiály, plakáty, vlajky, jo, abyste si mohli upravit to, co jsem ukazoval v tom posledním videu nebo v jednom z těch posledních. Takže to jsou tady ty stojánky.
samozřejmě potom, když se přesouváte ven na ten dvůr nebo do lakovny, rozebírání dílu a samozřejmě i ta nabídka té analýzy, tak to se hned můžeme podívat. Ukazuje to stav oprav, jo, takže celkový stav věže, korby, pásů, prostě všech těch jednotlivých dílů, když to rozkliknete, zase v češtině vidíte, který díl přesně vám tam prostě chybí, anebo není úplně v cajku. Takže to je asi takhle, jo, tady zrovna vnější plášť zbraně, tak se můžeme přesunout, který to je, a je to zrovna tady pod tím mantlem, jo, někde pod tím ochranným pláštěm. Jo, ten přesně není obroušený, takže si můžeme ukázat, jak to je i v tom menu pro ty nástroje. Nástroje jsou taky v češtině, takže nějaká ta nabídka pro odstranění rzy, pro pískování a pro lakování. Jo. Lakování v základové barvě, X-kem přepneme, nahoře se nám rozsvítí režim lakování. To už je do té finálky a zase X-kem to vrátíme zpátky do nějaký té základové barvy. Tak dál tady máme to kraftění, takže to nemůžu zahodit, ten výrobní panel. Takže tam jsou vlastně zase popsané ty díly stejně jako v tom, při tom prodeji. Jo. Takže tady už vidíte, zrovna tam mám teď navolenou, to je 34, ale pak jako samozřejmě si můžete vybírat ty tanky zrovna, který potřebujete. Ale já mám nakoupený vlastně ty blueprinty jenom pro tu T34, tak proto mi to nenabízí teď nic jiného. Ja? V té lakovně tam teď nic nemám, tam si můžu potom šoupnout asi toho tygrouše, uvidíme. Jo, ten panel vylepšení, tam toho asi bylo nejvíc těch textů, nejvíc jich bylo v tutoriálu, jo, a ten každý prostě prolítne za hodinou, ani ne, a už se do něj nikdy nevrátí, ale tam bylo těch textů úplně ze všeho nejvíc. Jo, takže přeložil jsem kompletně tady ty popisy toho panelu vylepšení, jo, takže vždycky název a co vám to umožní, takže tady uhlová bruska, zkušební dráha, jo, nějaký ten rázový utahovák, vylepšený parkování, muzeum, jo, rychlost pohybu, okolik se zvýší, šroubování se zrychlují. Takže zase tady komplet přehledně pěkně v češtině. A jako poslední asi můžeme mrknout do toho muzea. Jako nejvíc textů bylo vlastně v těch e-mailech. A v té výuce, jo, takže s tím jsem se pral tak nějak jako dneska celou noc. Jinak ten zbytek, říkám, jsem měl přiložený celkem rychle. Já dám pod tohle video odkaz na stažení, pokud by chtěl někdo jako používat už teď, ale říkám, není to jako úplně finální verze, i když jako přiložený je všechno, ale chci určitě nějaký jako feedback na nějaký korektory případný, jo, abych tam mohl upravit, kdyby tam byly vyloženě nějaký nesmysly. A pak bych to asi poslal rovnou na ten Steam, jo, a dal to asi veřejně. Každopádně nechci za to vůbec nic a nechci, aby tu češtinu někdo se snažil prodávat, jo, prostě já jdem zadarmo a zadarmo taky zůstane, tak bych byl rád, kdyby to takhle bylo i nadále. Takže tady jsou ty stojany v muzeu, nějaký ty vitríny, jo, sběratelský předměty, takže když k tomu přijdete, tak se vám otevře nabídka a zase přeložený všechno, jo, dalekohled. Ty odznaky se můžeme podívat, tady mám vitrínu někde jenom s těma odznakama. Takže zase, jo, odznak ze zranění, útočný odznak, helma Wehrmachtu, MGčka, prostě všechno, co nám to nabízí, tady vedle nějaký ty váleční kříže, rytířský, železný, útočný odznak, jo. Takže to je asi všechno z tohle a já si můžu poslat nějaký tank, třeba tohle prcka si pošlu do lakovny, takže... Jo, tady ještě nabídka toho otvírání, jo, kliknout pro otevření, takže zase to tam píše všechno to, co se dá pootvírat, nějaký tyhle ty hledí, jo. Je to spíš jako střílny, no, tak já nevím, ještě pokud budete mít fakt nějaký k tomu námitky, tak určitě dejte vědět, jo, tady jde dokonce složit anténa toho držáku. A to, jo, chtěl jsem to poslat do lakovny a tam ještě poslední, tam jsem ani nebyl, takže se bojím, aby tam nebyl nějaký šotek, ale přesunul do lakovny.
Já si tam přesunu taky rovnou. Nepřekládal jsem tyhle ty strany, protože, jak jsem říkal v tom minulém videu, ono je to ty texty jsou jako v obrázku, jo? Není to ani JPEG, není to žádný PNG, jsou to nějaký ty DDSka. Uvidím, jestli se mi bude chtít, jako určitě ne teďko, jako po těch dvou dnech, co jsem strávil tady nad tím překladem, ale viděl jsem, že to někdo dělal do ruštiny, tak jako z toho bych pak mohl vytáhnout vlastně buď ty podklady, a nebo se naučím s těma DDSkama, on je na to nějaký extraktor, jako to nebude nic složitýho. Takže ještě vrkneme rychle do té lakovny. Myslím, že by to mělo být asi úplně všechno. Ale tady bohužel jako u těch dveří, ono tam to nerozlišuje jako zvednout a položit, jo? Takže prostě dveře se s tím budete muset smířit. Dveře otevřít znamená dveře podržet, jo. A jo, tady jsem se chtěl podívat na ten panel té lakovny. Tady vidím, že není něco přeložený, nějaká ta saturace a jakože odstín. Ale jinak vzorníky, výběr barvy, uložit vzorníky, kamufláže, obtisky. Koukám, že tady všechno je, výběrová mřížka, prvky obtisků, kamufláže, zpět, obnovit, aplikovat. Super, tak jo, takže tady se to taky jakože zadařilo, si myslím. Tak ho asi můžu poslat zpátky, nebo nechám si ho tady, já se s ním ještě budu hrát. A s tou češtinou taky. Tak, říkám, dám pod to nějaký zip a rovnou vám ukážu, kam asi ho nainstalovat. Abyste se nemuseli zbytečně ptát jako v komentářích. A ukážu to asi hned, já tady mám někde, myslím, že na pozadí jasně otevřenou tu cestu. Já to udělám do zipu, který si nahrajete jenom do složky, kde máte Steam, jo, takže v mém případě je to tento počítač hry na Dčku a Steam, jo, a pod Steamem pak máte adresáře s cestou k tomu workshopu, ale to já už tam nastavím, jo, takže to, co vy uděláte, ten zip si rozbalíte přímo tady do té složky prostě Steam, jo, někdo to bude mít na Cčku, C program files Steam, tak jak se implicitně Steam sám jako instaluje, já to mám na Dčku, takže pro kontrolu jenom potom, kdo by chtěl, tak je to v adresáři Steam Apps Workshop Content. Tady budete mít číslo, já myslím, že stejný dokonce, jo, pokud máte toho Tank Mechanic Simulatora, tak tohle číslo toho workshopu bude stejný. Tady je možný, že už máte nějaký čísla jiný, pokud jste si stahovali nějaký mody, jo. Takže buď si tam nahrajte tohle a v něm už jsou přímo ty lokalizační soubory, jo, jsou to tyhle ty tři. Tohle je komplet ta lokalizace, tohle je jenom nějaká informace o fontu, který se použije. A v tom infu tam je, myslím, že jenom nastavení, aby s tím poznal, že to je jako ten lokalizační soubor. Tak jo, tak já doufám, že se vám to bude líbit, že to bude někomu hlavně užitečný, když jsem se s tím takhle páral. A dejte mi když tak vědět do komentářů určitě nějaký ty opravy a ty chybky a se na to vrhnu, jak budu moc. Takže se mějte a od příště už hezky česky. Čus.